Kapitola 10. Celou cestu jsem se hrozně vztekala a doma jsem prostě nevěděla, co by. Všechno se pokazilo, naříkala jsem v myšlenkách. Jen co se objevila alespoň nějaká reálná naděje, tak to zase všechno ztroskotalo. Všechno mě dostalo, všechno mě omrzelo. Nic na světě nemá smysl. Já už takhle dál nemůžu, prostě už nemám sílu. Ať jde všechno k čertu, boj o život s tímto hloupým učením, s nesmyslným cvičením a lhostejným sensejem. Stejně má to všechno jenom jeden konec. Za nějaký čas už moje fantazie kreslila hrozný, strašidelný obraz mého vlastního pohřbu. Hořké slzy matky, blízkých i kamarádů. Přesně jsem si představila, jak mou rakev zatloukají hřebíky a spouští do temné jámy, zasypávají zemí. Kolem je děsivá tma, prázdnota a beznaděj. A to je všechno. A co se bude dít potom tam nahoře, kde bouřlivě ubíhá život? A tu se v mém vědomí objevil jiný obraz. Všechno bylo stejné jako předtím, nic se nezměnilo. Rodiče stejně jako dřív chodili do práce. Kamarádi chodili do školy, v jejich obličejích byla stejná radost ze života, veselý smích se valil proudem z jejich úst po nekonečných vtipech. A sensei jako dřív vedl své zajímavé techniky. Ukazoval a vyprávěl udiveným kamarádům o jejich možnostech. Nic se na tom světě nezměnilo. Jedině to, že tu nejsem já. A v tom je ta pointa. Důvod mého smutku a trápení. Byla to jen moje osobní tragédie. A ve své podstatě moje myšlenky, moje pocity, mé znalosti a můj život nikdo nepotřebuje a nikoho neznepokojují. Kromě mě. Narodila jsem se v samotě a umírám v samotě. Tak v čem je smysl této neužitečné existence? Proč se lidé vůbec rodí? K čemu nám byl dán život? Takový guláš životní filozofie a hlavně filozofie strachu ze smrti se vytvářel v mé hlavě. Padla na mě strašná sklíčenost, která rychle přecházela do deprese. Začala jsem se rychle topit pod tíhou svých skličujících myšlenek v průběhu jednoho dne. Mé zdraví se prudce zhoršilo. Zase jsem měla strašné bolesti hlavy, kvůli kterým jsem vynechala školu a všechna cvičení ve školních kroužcích, včetně milovaných tanců. Už jsem na tomto světě nic nepotřebovala, ale blížil se čas nového tréninku a nehledě na vnější příval negativních emocí, se ve mně ukrývala jakási stálá neměnná víra ve své síly a úplný klid. Právě kvůli němu jsem bojovala sama se sebou, jestli mám jít nebo ne. A právě tento vnitřní pocit mě nevím proč nejvíc znepokojoval. Mé pochyby vyvrátili kamarádi, když se všichni objevili u mě doma. Předtím jsem ani nepomyslela na to, že půjdu. Jejich nakažlivý smích, obyčejné problémy a také dojmy z toho, jak se jim doma dařila meditace, mě odvedly od těžkých myšlenek a trochu mi zvedly náladu. Nakonec se kamarádům podařilo mě vytáhnout z mého hřbitova na trénink a prohlásili mě za nenapravitelnou simulantku. A Andrej mi navíc udělal dlouhou přednášku na toto téma. Uvedl několik svých výmluvných příkladů a nakonec to uzavřel slovy. Chápu, že jde taky o to, že zameškáš školu, to je jasné, je to nuda. Ale trénink? To je pravé dobrodružství, které si ani v jedné knize nepřečteš a ani v jednom filmu neuvidíš. Je to tak zajímavé a poučné a ty ospalče pořád jen nechci a nejdu. Tak prospíš nejlepší roky svého života a nebudeš mít na co vzpomínat. No jo, zachmuřeně jsem si myslela, pokud to potom někdy nastane. Kapitola 11. Přišli jsme jako vždy dřív. Kamarádi se pozdravili se sensejem a rozběhli se k šatnám. A já jsem se neochotně loudala jako poslední se svěšenou hlavou. A najednou jsem hned vedle uslyšela hlas senseje. Zvítězila si nad sebou. Výborné. Až jsem přišla do rozpaků, jak mě to překvapilo. Udiveně jsem se mu dívala do očí. V jeho pozorném pohledu byla vidět nekonečná dobrota a soucit. A jako vždy, aniž by mi dal možnost,
abych se úplně vzpamatovala, dodal: No tak, běž se převléct. V tu chvíli k němu přistoupila nová skupina a zdravila se s ním. Začali mu vyprávět o jakýchsi svých problémech. No tak zase. Problesklo mi v hlavě. Co pak věděl o všech mých myšlenkách, pochybnostech a utrpeních? A pokud věděl, tak je to možná normální, možná to tak má být. Řekl, že jsem to zvládla, takže ještě není všechno ztraceno. Nicméně slova sensei je na mě zapůsobila jako elixír mládí na stařenu. A rychle jsem se rozběhla k šatně a zapomněla na to, že jsem se ještě nedávno belhala, celá rozbolavila a unavená tímto životem. Kam tak pospícháš, zeptala se Taťána, když viděla, s jakou šílenou rychlostí si oblékám kimono. No teda, před chvílí umírala a teď se horem pádem žene do tělocvičny. Ach, ta Taťána, usmála jsem se. Andrej správně poznamenal, jestli nám stojí za to být ve smutku. A když jsem pohledla na její udivený výraz tváře, dodala jsem, spěchám žít, aby mě tak strašně neboleli bezúčelně strávené roky. Taťána se zasmála a já jsem vyskočila do tělocvičny s překypujícím pocitem bouřlivé činnosti. Přidala jsem se k ostatním kamarádům, kteří se rozcvičovali. Abych řekla pravdu, takovou hbitost jsem od svého těla, která ještě nedávno chřadlo, sama nečekala. Odkud se to vzalo? Když do začátku tréninku zbývalo asi 5 minut, ženě, který cvičil vedle se Stasem, se podíval směrem ke dveřím a rozzářil se v paprscích svého oslepujícího hollywoodského úsměvu. No koho pak to vidím, kdo to zabloudil do našich končin, rozhodil rukama. Do sálu vešel silák malé postavy s autoritativním vystupováním a vojenským držením. Udivený výkřik žení způsobil, že i ostatní se otočili. Sensei společně se staršími chlapci přišel k nově příchozímu. Nazdar. Rádi tě vidíme. Když nadšení ze setkání trošku opadlo, sensei se zeptal, a jaká byla cesta do teplých krajin? Až jsem se přismáhnul k čertu s takovými cestami. Říká se, že když nemáte žádný smutek, tak vám k němu nadřízení pomohou. A co je tam, zajímalo ženu? Copak se nedíváš na televizi, ty vesničané? S úsměvem pronesl Stas. Cože? Co to je televize? Copak nevíš, že u nás na vesnici se šíří zprávy pouze jedním způsobem? Podle zvěstí. A jestli někdo nechápe, tak hned schytá jednu pěstí do ucha a v hlavě se mu rozjasní, tak to je. Kamarádi se zasmáli, ženě se okamžitě přeměnil do role kněze a obrátil se k nově příchozímu. A ty mi vyprávěj, synku, vyprávěj něco o útrapách tvých zámořských, o strašplných zkuscích pekelných úlev si. No, ženio, tebe asi nic nezmění. Pronesl příchozí, smál se spolu se všemi a vážně ji dodal. No, co bych tak mohl říct, místní lidé šílí, kousek země si mezi sebou nemohou rozdělit. Takové krásné lázně zaneřádili. Umějí udělat z komára velblouda. Souhlasil Viktor. Mají to v krvi. Ano, pokračovala ženě. Nevyhnul se národ koupeli krvavé, nevyhnul. Asi i ty si najednou strachy klepal zubama, co? Jsme na to zvyklí, svatý otče, není to poprvé. Směšně jej parodoval příchozí. No dobře, přátel, ještě si popovídám. Zastavil sensei tento proud humoru při výměně dojmu. Jdi se převléct, už je čas začít trénovat. Procvičili jsme se v živém tempu s mírnými zátěžemi. Když hlavní skupinka dokončila opakování sestavy, Volodya, tedy nový příchozí, si spolu s rychlými kluky začal o něčem emocionálně vyprávět se sensejem. Když jsme dokončili cvičení, také jsme spěchali, abychom se k ním připojili a vnikli do podstaty rozhovoru. Copak tam bylo možné ještě něco podniknout? Zeptal se zapáleně Volodya. Pracovat jsme museli, hlavně v noci, v úplné tmě a ponejvíc ve sklepech. Nejenže tam nejde svítit lampičkou, ale ani si nezakouříš. Hned bys dostal olověným nábojem. Kolik kvůli tomu našich chlapců zahynulo? Tam se jen snažíš odrážet střelbu při jakémkoliv hluku ve tmě. Ale přece byste měli mít speciální vybavení k nočnímu vidění, řekl Stas. No, jo,
To ukazují jen ve filmech. Ale ve skutečnosti v Alfie ho možná mají. Ale kde ho máme vzít my? A na co potřebuješ speciální vybavení? Pronesl sensei a pokrčil rameny. Člověk je mnohem dokonalejší než jakýkoliv kousek železa. Voloďa se zamyslel, trochu se odmlčel a pak dodal. No jo, už jsem zkoušel všechno, i oči jsem zpočátku přivíral, aby si zrak rychleji zvykl. I s chlapci jsem zkoušel vetrně trénovat lepší vnímání zvuku, všechno zbytečně. Stejně nakonec ve většině případů zafungoval moment překvapení, nehledě na to, že se zdáli být připraveni. Zrak a sluch tu nejsou tak důležité, konstatoval učitel. Člověk má zcela jiné smyslové vnímání, díky kterému může kontrolovat celé okolí v libovolné vzdálenosti kolem sebe. Voloďa se vesele podíval na senseje. Sensei, ukaž to. Pronesl, položil si dlaně na srdce a s úsměvem dodal. Mé duši se strašně stýskalo po tvých příkladech. Sensei se pousmál a mávl rukou na znak souhlasu. No dobře, kamikadze, tak prosím. Voloďa spolu s kamarády vypracovali hotový plán, jak dezorientovat senseje. Pak už tato vášeň z nezvyklé ukázky ovládla celou skupinu. Kdo si přinesl pevnou šálu, abychom zavázali senseji oči, přičemž několikrát zkoušeli, jestli nepropouští světlo. Jiní diskutovali, jak nejlíp vytvořit rušivé šumy a různé vibrace vzduchu. Naše parta se zájmem sledovala tento proces. Stáli jsme vedle Stase. A co je ten Voloďa zač? Zeptal se ho Andrej. Voloďa? To je kamarád senseje, jeden z jeho dřívějších studentů. A jak dlouho ho sensei učí? No já jsem u senseje už 5. rokem. Když jsem k němu přišel, Voloďa se zrovna vrátil z armády. A už před vstupem do armády u něho trénoval. Seriózní chlapík, sportovec, poznamenal Andrej. No to jo, Voloďa je sportovní mistr v sambu. Sloužil v námořní pěchotě, v rozvědce a po armádě pak na ministerstvu vnitra. A jaké je jeho povolání, zeptala jsem se. Teď se věnuje bojové přípravě jakéhosi speciálního útvaru, který byl nedávno vytvořen. Na chvilku se odmlčela, pak dodal, a taky je to ostřílený bojovník. Celá naše velká skupinka se pod vedením Voloďi seřadila po okrajích tělocvičny, vytvořila velký kruh. Sensei si stoupnul doprostřed, Voloďa mu osobně zavázal oči šálou, pečlivě zakryl všechny škvírky. Po této přípravě se schoval v davu a sensei najednou zaujal jakýsi zvláštní postoj. Vypadal jako unavený poutník, který odpočívá a opírá se o pomyslnou hůl. No teda, nadšeně pronesl ženě a mnul si ruce v předzvěst čehosi, co očekával. Tak teď uvidíte něco zajímavého. Přesně tak, pronesl Stas a pozorně se díval na senseje. A co to je za postoj? Zajímalo Andreje. Pokud tomu dobře rozumím, pak je to ze stylu starý láma, tiše odpověděl Stas. O tomto stylu jsem nikdy nic neslyšel. A sotva kdy uslyšíš? Je to starý, mrtvý styl, jak říkal sensei. Zapomnělo se na něj ještě před narozením Krista. Do současnosti se dochovala pouze žalostná podoba této školy. V Číně je známe pod názvem styl draka. No teda, podíval se Andrej. Žalostná podoba. Pokud vím, tak styl draka je nejsilnější styl, protože do sebe zahrnul moudrost a sílu všech škol bojových umění. Podíval se opět na senseje a dodal, a odkud víš o tomto starém stylu? No, měl jsem příležitost jej před 2 lety vidět. Přijeli k nám nějací turisté. Sensei je po hostině uvítal stylem starý láma. To byl teda pohled, to vám řeknu. Ani jsem nemohl odtrhnout oči. Po takové reklamě, aby nám neuniklo něco zázračného, jsme upřeli na senseje všechny pohledy. V tu chvíli dal Voloďa signál, po kterém celá naše skupinka začala dělat neuvěřitelný kravál. Neuspořádaně jsme tleskali dlaněmi a hlasitě dupali nohama. Voloďa využil tohoto krytí a začal se přibližovat k sensejovi. Obcházel ve směru hodinových ručiček, jeho pohyby byly měkké a lehké. Našlapoval úplně jako panter před skokem, stále blíž a blíž k dohodnutému protivníku.
Když se Volodya dostal zprava ze zadu k Senseiovi, začal s rychlým, lehkým nákrokem nasazovat úder Mowashikeri do hlavy. Prakticky současně vysunul Sensei pravou nohu dozadu a v otáčce jeho pravá ruka elegantně obsala oblouk, lehce se dotkla hranou dlaně obličeje Volodyi. Doslova se dotkla jako lehké peříčko, nikoli udeřila, jak jsem čekala. Podle toho, co jsme s vyvalenýma očima pozorovali dál, to nebyla náhoda nebo promáchnutí. Všechny pohyby dělal Sensei lehce, plynule a se zvláštní lehkostí. Volodya od toho lehkého doteku odletěl takovým způsobem, jako by do něj udeřila dělová koule. Nohy mu prudce vyletěly nahoru a on sám se překulil přes hlavu se silou, se svalil na podlahu. V tělocvičně se rozprostřelo úplné ticho. Volodya se zahýbal a snažil se sednout si na podlahu. Všichni s úlevou vydechli a začali hučet jako v úle, když diskutovali o tom, co se stalo. Jak mohl takhle upadnout, ptal se Kostě Andreje. Andrej pokrčil rameny, asi prostě ztratil rovnováhu, přece stál na jedné noze. Nejspíš to bude tak, vždyť úder se zdál být velice lehký. Ani se nedá říct, že to byl úder. Sensei se vyprostil z šály a zeptal se Volodyi. Jsi naživu, sebevrahu? Naživu, vydechl Volodya a držel se rukou za pravé oko. Nepochopím, kde jsem udělal chybu. Tvá chyba spočívala v tom, že se snažil dostat se ke mně právě z nejméně chráněné strany. Podle tvých úvah, tedy z nejzranitelnějšího místa. No ano, proto ses dostal do Brindy. Kdybys mi hned zaútočil na čelo, měl bys větší šanci, než když si zaútočil zezadu nebo zprava. A kdybys na mě zaútočil zezadu zleva, byl bys na tom ještě hůř. Ale proč? Protože přemýšlíš jako člověk, který má zrak a sluch. Kolikrát jsem ti říkal, že musíš brát v úvahu chod myšlenek soupeře. Vždyť když nic nevidím a neslyším, pak můžu logicky alespoň předpokládat, že moje vědomí kontroluje nejméně chráněná místa mnohem lépe a silněji. A co čelo? No a vepředu je kontrola vědomí slabší, protože tam je už tělo připravené k útoku. Člověk, který ztratí přirozené vnímání, je vepředu připraven bojovat fyzicky a vzadu duševně. A to je mnohem nebezpečnější. Takže čím víc se soupeři zdá místo zranitelné, tím víc je chráněno. A následně se okamžitě může objevit odvetný úder. A co kdybych použil zbraň? Kdybys měl zbraň, pak bys pro nás byl více užitečný zítra než dnes. V jakém smyslu? V doslovném. Aspoň bychom se dosyta najedli koláčku na smuteční hostině. Volodya se namísto odpovědi zasmál černému humoru senseje. No dobře, koláče vám přinesu i tak. Když Volodya odsunul ruku z tváře, tak jsme trošku strnuli. Pod okem se mu vyrazil obrovský monokl. Ani se tomu nedá říkat monokl. Kůže kolem oka byla modročerná a plná puchýřku jako po spálení. Ženská část naší skupiny se rychle pohnula. Přinesli Volodyovi ručník namočený do studené vody. Ale ani tento obklad mu nepomohl, nicméně jak se zdálo. Nejméně ze všech se o svoje oko staral sám Volodya. Zvedl se, otřepal si oblečení a vesele žertoval se sensejem a my všichni jsme dostali příkaz provádět cviky. Po tréninku skoro na samotném konci doplňkových cvičení jsme znovu uslyšeli něco zajímavého také pro nás. Sensei, existuje technika trénování kontroly okolního prostředí v jednodušší variantě? Řekněme, aby to mohli pochopit a udělat i moji chlapci z jednotky, zeptal se Volodya. Učitel se zamyslel, chvilku vyčkal a odpověděl. Ano, existuje. I když je u ní potřeba mít partnera. Nejlepší je cvičit v sedě, v pozici lotosu. Podstata tohoto cvičení spočívá v tomto. Na úrovni hlavy se zavěsí měkký tenisový míček na provaze tak, aby se při rozkýbání nebo dotyku partnerem trajektorie letu míčku shodovala s umístěním tvé hlavy. Tvým úkolem je prostě se naučit vyhýbat, přičemž nevyužíváš smyslové orgány pro vnímání okolního prostoru, ale více se spoléháš na intuici.
Míček musíš vnímat v jeho duchovní interpretaci, pokusit se vycítit přiblížení předmětu k tvému zátylku a na základě vnitřní intuice uhnout hlavou včas. To hlavní spočívá v tréninku tvého vědomí. Zase se vracíme k našim beránům, usmál se sensei. Ale když budeme mluvit vážně, pak musíš uvést stav svého rozumu do úplného klidu, aby připomínal hladinu jezera a v tomto úplném tichu tvého vědomí bude přibližující se předmět, v našem případě míček, jako kamínek, který někdo hází na hladinu tohoto jezera a čeří ji, nebo jako lodička, nebo jako člun. Označuj si to, jak chceš, ale bude rozrážet tvůj prostor. Všechno ostatní, co se nachází dále, jako například lidé stojící v kruhu, tu budou stromy nebo lidé na břehu podle toho, co se ti víc líbí. A právě ty jsi středem tohoto jezera. A ty se musíš naučit zachytit všechny odchylky na tvém povrchu. Každé narušení tvého prostoru. V konečném důsledku se naučíš cítit přiblížející se cizorodý předmět a všechno, co se děje kolem. Andrej, který stál stejně jako my vedle senseje, se zeptal. A my bychom mohli trénovat taky tohle? Pokud si to přejete, prosím, trénovat můžeme, jak je vám libo, odpověděl sensei. A tady bude zapojen jaký způsob vnímání? Zeptal se Volodě. Skoro to samé jako při ukázce. To hlavní je, aby člověk vyšel se svým vědomím za hranice svého těla. A jak je to možné? Nepochopil Andrej. No, uvedu takový jednoduchý příklad. Jakýkoliv člověk, když přestane myslet, tedy sedne si, uvolní se a bude se snažit maximálně uklidnit své myšlenky, začíná cítit, že se jeho vědomí rozšiřuje a vychází daleko za hranice svého těla. Vědomí se stává objemným. Pojme obrovské prostory a tady jej prostě omezíš určitým místem. V tom příkladu, který jsem ukazoval, to byla tělocvična. Jestli budete vytrvale trénovat, pak můžete cítit, co se děje na jiném konci čtvrti. V podstatě teoreticky to není těžké. Tedy nejdůležitější na cvičení s míčkem je dosáhnout úplného klidu vědomí, jako v příkladu s jezerem, zeptal se Andrej znovu. Přesně tak. A snažit se, aby ani jediná tvá myšlenka nepronikla do tohoto prostoru. To je složité. Složité, ale možné. Řekněte mi prosím, Stas povídal, že styl starý láma je velice starý, je to pravda? Ano. A v historii se dochovala jména těch, kteří jej ovládli? Zeptal se Kostě. Sensei se pousmál, nad něčím se zamyslel a odpověděl. Z těch, co znáš, leda Buddha. No a samozřejmě jeho první stoupenci. Buddha? Podívil se Kostě. No ale on měl přece jakoby jinou filozofii, filozofii dobra. Na co jsou tu pěsti? I dobro může mít pěsti. Klidně odpověděl sensei. Ale ovládat toto umění ještě neznamená útočit na někoho. Pro ně to byl zvláštní stupeň v duchovním poznání. Takovým způsobem skončila naše doplňující cvičení, ve kterých jsme byli jako vždy svědky tak cenných znalostí a dovedností senseje. Naše nadšení neznalo hranic.